přišlo taky o moje jméno. Jsem taky hlas. Co je nového? Babička vrátila ty peníze. Sám. Ty peníze se zase vrátí. Jsem vám, Žanto, poděkovat za všechno, co jste pro mne udělal. Ale prosím vás, takové řeči, když jsem pro vás víceméně nic neudělal. S těmi věcmi v záložně vás už také nebudu zlobit, protože jsem dnes celý Vojtěchův dluh zaplatil. Vy jste všechno zaplatila? A z čeho, prosím vás? Řekla jsem si, že zaplatím, i kdybych měla prodat střechu nad hlavou. Snad jste neprodala chalupu? Ano. Prodala. A tady je těch vašich 30 000, které jste mi půjčil. Zaplat vám to, pán Bužanto. Ale tepák, kdo to na mě řekl? Starosta. Nikdo mi nic neřekl. Vy přece neumíte lhát. No, to byste viděla. No ale, paní Barboro, řekněte sama. Co já, starý dědek, budu s tolika penězma dělat? No, řekněte sama. Fašíku, necháš ho? Už se zase perou, vidíte. Thank you.
Prosím vás, nezlobte se. Jak bych se mohla zlobit? Vždyť je všechno zase v pořádku. Bála jsem se, že už se nevrátíš. Ale ty jsi přišel a tím jsi dokázal, že už nejsi chlapec, ale že jsi muž, který má život před sebou.